Tak, dobré ráno, zkouším to ještě jednou. Vítám vás u tradiční ranní kávy, což znamená, že máme pondělí 9 hodin, v tenhle ten okamžik 9 hodin a 5 minut. Zkoušíme po druhé se spojit v rámci živého streamování na našem Facebooku, abyste měli možnost zeptat se na cokoliv, co vás zajímá, protože tradičně vysíláme živě. Doufám, že tentokrát už to zafunguje tak, jak má, což znamená, že se uslyšíme a že se uvidíme a tak podobně. S obrazem jsme teda nikdy moc problém neměli, s tím zvukem to bývá prostě tradičně problém. Stále pátrám po tom, co to způsobuje a stále se mi to nedaří. Takže prostě je to něco ve vesmíru, co prostě nepřeje mému živému streamování. Tak jo, ale doufám, že to chvilku vydrží, minimálně pro následujících pár desítek minut, abychom si mohli společně chvilku povídat. Samozřejmě i vám přeji dobré ráno, ať už je tady Jarda Zajda, Michal, Martin, Aleš, Dan, Petr a všichni ostatní, co jste se právě v tenhle ten okamžik k nám přidali. To fantastický, protože těsně po tom, co jsme začali vysílat, tak už je vás tady Jářku přes 43 lidí ten okamžik. Jinak Josef se mě ptá, jestli mám mikrofon přes USB. Ano, mikrofon je napojený přes USB. A je to nějaký bug ve streamovacím programu. Nejsem si úplně jistý, kde to je. Já používám OBS a je to prostě někde tam, kde on se rozhodne změnit nějakou frekvenci sám o sobě prostě do jiný úrovně a já zmutuju v Darth Vadera a tak podobně. Tím já vás samozřejmě nechci vůbec zatěžovat, to není předmětem našeho streamu, i když samozřejmě pokud by někdo z vás věděl, jak to fixnout, tak budu samozřejmě rád. Nicméně pojďme se podívat na věci, které se udály okolo deskových her, které se udály okolo deskofobie a tak podobně. Mám pro vás jedno menší oznámení, pokud jste na našem Patreonu, tak už o tom víte. Já jsem to samozřejmě prokec i třeba na zatrolených hrách, nicméně rád bych to řekl i tady v ranní kávě. A to, že jsme konkrétně včera ve večerních hodinách spustili server Discordu. Discord je program, který je v podstatě určený ke komunikaci, což znamená, je to trošičku náhrada za Skype, Google Hangout a všechny tyhle ty programy. Jeho takovou asi největší konkurencí v současnosti je Slack. Pokud znáte tyhle ty komunikační programy, tak víte, že oni jsou hodně efektivní a hodně uživatelsky přívětiví. Discord je na tom úplně stejně, což znamená velmi fajnově si tam můžete povídat s lidmi, kteří mají podobný zájem, jako máte vy. V tomto případě tedy deskové hry. A já bych vás rád pozval na Discord Deskofobie, který jsme o víkendu otevřeli. V tenhle ten okamžik už je tam nějakých 80 lidí, kteří si ve volném čase mezi sebou povídají o deskových hrách, o karetních hrách, žetonkách, ale i o lecčem jiném, protože náš Discord by určitě neměl suplovat servery, jako jsou zatrolené hry, Deskožrout nebo Board Game Geek. Jako takovou ambici rozhodně nemáme. Není tam žádná databáze her, na kterou byste si mohli odkazovat. Samozřejmě diskuze se v podstatě nějak neuchovává. Ona má samozřejmě nějakou historii, ale nikdo asi nebude tak nadšený, že by si to zpětně čet a tak podobně. Takže je to spíš o tom okamžitém pokecu, o tom, že můžeme spolu trávit čas a to je hlavní účel Discordu Deskofobie. Takže já vám tam hodím teďka do odkazu zvací link, pokud byste chtěli. Přes tenhle ten link se můžete mrknout do našeho Discordu, připojit se k nám a podobně. Asi největší výhoda je opravdu v tom, že můžete mít na svém mobilu aplikaci a v rámci té aplikace vám samozřejmě chodí notifikace, když vás někdo zmíní a tak podobně. Do budoucna chceme Discord ještě hodně rozvíjet, a nebude to jenom obyčejné místo, kde si budeme moc živě povídat, protože to samozřejmě můžeme i leckde jinde, ostatně i třeba na těch zatrolených hrách to technicky za to leze taky. A nicméně to, co bychom chtěli udělat, je, že tam prohloubíme to propojení mezi Patreonem a Discordem, což znamená, pokud nás podporujete na Patreonu a neváháte nám posílat nějaké své peníze, za což vám samozřejmě ještě jednou moc a moc děkuji,
tak byste měli dostat i nějakou přiřazenou roli na Discordu, tak abyste byli označeni, jakože jste Patreoni, že jste patroni deskofobie, a ideálně byste měli mít i nějaká moderovací práva, což znamená, že si tam třeba budete moct založit svoji vlastní místnost, kam si budete moct pozvat třeba i jenom svoje kamarády, abyste se s nima domlouvali na nějakým hraní a tak podobně. Uvidíme, jak to všechno klapne, jak se to všechno podaří. Je to jedna z dalších věcí, které mě malinka toho víkendu potrápily. Nepodařilo se mi to propojení mezi Patreonem a Discordem udělat úplně tak, jak jsem si představoval. Je to ještě něco, co musím malinka to prozkoumat. Ale věřím, že se mi to podaří, protože ta podpora tam vzájemná je. Jsou tam proto nástroje, takže je potřeba to akorát správně nastavit. A určitě chceme ještě tohleto malinka to prohlubovat a dát tomu, řekněme, takovou oficiálnější patinu. Jinak mě Discord osobně dělá ohromnou radost. Já jsem vůbec nečekal, že se vás tam objeví taková velká skupina lidí a že budete nadšeně diskutovat o hrách v podstatě od prvního momentu. Já jsem z toho měl strašnou radost. Já jsem myslel, že to budeme roztláčet a že to bude takové malinkato bolestné a možná, že to vůbec nezafunguje a v podstatě po chvíli to zdechne, s čímž jsem tak nějak vnitřně smířen, ale samozřejmě bych byl mnohem radši, kdyby Discord byla platforma, kde když máte chvíli, máte čas a nevíte, co by, tak si otevřete Discord a budete si chvilku povídat s lidma o deskovkách, protože to je to, co nás samozřejmě baví a ne všichni máme možnost pořád hrát a někdy je možná zajímavé se o tom jenom mezi sebou bavit a sdělovat si informace, zážitky, nazdílet fotky, poslat třeba fotku figurky, kterou jste namalovali, aby vám to lidi trošku okomentovali, pomohli vám třeba zlepšit techniku, nebo aspoň vám dali pár palců k tomu, abyste se cítili líp. K tomu všemu ten Discord je určený. Takže to je takové malé oznámení, které jsem si takhle neodpustil. Tak, Daniel píše, že Discord zlože ho má pořád otevřený. No, já se přiznám, že od té doby, co jsme to nainstalovali a spustili, tak na něm taky trávím docela dost času, ale baví mě to povídat si s lidma a je to něco, co myslím i do budoucna bude mít určitě pro mě veliký benefit. OK. Takže jdeme dál. Máme tady pár nějakých her, které se v nedávné době objevily, oznámily. Samozřejmě s tím, jak se blíží Spiel Essen, což je samozřejmě asi tak ta největší událost v roce pro deskové hráče, tak se objevuje ohromná spousta her. Já průběžně sleduju taková ta preview, co se kde objevilo, jaké hry se na nás chystají. A velká spousta těch her je něco, co mě zaujalo, a půjdu potom samozřejmě na té výstavě. Nicméně, než se dostaneme k nějakému komplexnímu shrnutí toho, jaké nové hry se na nás chystají na Essenu a co by stálo za zvážení a podobně, tak se budu o toto téma otírat jenom tak jakože hodně random a v podstatě jenom zmíním věci, které kolem mě prošly a nějakým způsobem zvedly laťku mého zájmu. A je to, co mě třeba jako hodně zaujalo, tak se na nás chystá samozřejmě nový Azul, který se jmenuje Letní pavilon, Summer Pavilion. Je to hra, která samozřejmě stále využívá ten základní mechanismus Azulu, což znamená, že ve středu máte dílky, tentokrát jsou to kosoštverce, a snažíte se je skládat na svoji desku takovým způsobem, abyste z toho dostali samozřejmě co nejvíc vítězných bodů, nebo respektive abyste zvítězili ve hře. Je to již třetí hra v sérii, my víme, že přišel první Azul, kolem kterého byl poměrně veliký humbuk. A já nevím, jestli si to pamatujete, ale třeba pro mě to bylo hodně zajímavé v tom, že než přišel v podstatě Azul a Sagrada, tak se abstraktní hry tak trochu krčily v koutě. Nebyly to hry, které by byly úplně na výsluní, nebyly to hry, které by trhaly rekordy v prodejnosti. A pak najednou přišel Azul, přišla Sagrada a já mám pocit, že to malinko zase změnilo nazírání na ten deskoherní trh, kdy abstraktní hry získaly na veliké síle. A Azul je v současné době jedna z nejsilnějších značek, nejen v abstraktních hrách, ale v deskových hrách obecně.
Já tuším, že ona je teďka nějaká šestá nejprodávanější desková hra v Americe. To je ohromný úspěch. A samozřejmě je logické, že na to autor a vydavatel navazuje a objevují se nové Azuly. A přišel nám Azul Vitráže Sintry, který je i v češtině díky vydavatelství Mindok. My jsme nedávno na něj publikovali recenzi. A on ten mechanismus Azulu docela příjemně obměnil. Přišly tam nové herní mechanismy. Zase se to trošičku otočilo někam jinam. A nyní máme samozřejmě Azul nový letní pavilon. A uvidíme, jak se bude hrát. Těch změn mi tam nepřišlo zas až tolik. Pořád je to klasický Azul. Pro mě osobně je hodně zajímavé, nakolik ta značka bude nosná a hlavně kolik lidí bude ochotno mít doma tři Azuly. Já třeba osobně úplně ne. Na druhou stranu chápu, že ta značka je pořád velmi silná, velmi dobře se prodává a třetí Azul z toho obchodního hlediska rozhodně dává smysl. A takže uvidím, co se okolo toho stane. Saša tady píše, že jestli už byl Zul Strážce brány. Pokud by někdy existovala hra Zul Strážce brány, tak to bych si já rozhodně pořídil, ale nesměla by být samozřejmě abstraktní. Jsi mi udělal velkou radost, já jsem velký fanoušek Ghostbusters, takže mě to udělalo velikou radost. Děkuju, Saša. Daniel třeba tady píše, myslíš, že už na potřetí bude Azul lepší než Sagrada? A zajímavý názor, já si myslím, že Azul je lepší jak Sagrada. Mně přijde strategičtější, zejména ve dvou hráčích. Hovořím o prvním Azulu zejména. Druhý jsem bohužel ještě stále nehrál. A Maroš se mě ptá, a bude nějaká šance na překlad Clank Legacy Acquisitions Incorporated? A velmi malá, řekl bych. Samozřejmě Clanku se dlouhodobě daří, řekněme lépe řečeno v češtině je to Břink od vydavatelství Rexry. Daří se mu, dočkáme se pokračování, dočkáme se sci-fi varianty, všechny tyhle ty věci tady budou, ale zrovna ten Legacy byl bych velmi skeptický. Český trh není pro Legacy hry nakloněn a uvidíme, co na to kluci z Rexer, ale zatím nic oznámeno nebylo a osobně bych byl spíše skeptický. Tak, tadyhle je zajímavý dotaz. Michal se mě ještě ptá, čím si myslíš, že může být způsobeno, že se objeví hry s podobnými herními mechanismy, principy v podobné době? Například Tented Grail, Tradvank Legends, a asi i další, myslím například prvek proměnlivé herní mapy. Vývojáři od sebe opisují nebo sdílí v kuloárech své nápady, nebo se snaží napodobit, co letí. Michale, on je to asi od každého kousek. Samozřejmě to, že od sebe vývojáři třeba opisují, to bych řekl, že je asi tak nejméně pravděpodobné, protože musíš si uvědomit, že ta perioda, kdy se vyvíjejí hry, tak je velmi dlouhá. Velmi málo lidí dokáže udělat hru v rámci třeba jednoho roku. To si myslím, že se stalo u Roll and Write her. Vyšly první Roll and Write hry, měly úspěch, lidem se to líbilo a začaly se velmi dobře prodávat. Přitom z hlediska materiálu a i z hlediska třeba náročnosti vývoje jsou to poměrně laciné hry. Takže spousta vydavatelů si řekla, OK, tak my si taky uděláme Roll and Write hru a samozřejmě bude trošičku jiná a ukradneme ten, v angličtině se říká Steal the Thunder, což znamená ukradneme jim tu jiskru. No a tam to jde, protože to jsou jednoduché malé hry a právě proto jsme se dočkali ohromného boomu Roll and Write her a ten trh je v současné době v podstatě až skoro přesycen. Máme tady kartografy, vítejte ve svém vysněném domově, Railroad Inc., máme tady Doppelt, Twice as Clever třeba, máme tady hry, které se na nás chystají a jich velká spousta, máme tady Roll and Write Settlery od portálu. Samozřejmě ne všechny ty hry jsou třeba úplně dobré, některé jsou průměrné, některé jsou i lehce podprůměrné, ale tam to jde, protože ta hra je jednoduchá. Nicméně ty zmiňuješ třeba hry
Trudvang Legends, Tainted Grail. To jsou hry, které se vyvíjejí roky, což znamená, že je tam potřeba třeba 3 roky na to, aby ta hra v podstatě vyšla. Já vím, že třeba v případě Tainted Grail to může být malinka to třeba i jinak, protože přece jenom Awakened Realms fungují hodně rychle, hodně svižně, ale obecně takhle velké hry se vyvíjejí roky a to, že by od sebe ty vývojáři opisovali a řekli si, teď frčí tohle, tak já to vydám taky, to se asi nestane, protože ta souhra tam nemůže podle mě pravděpodobnostně nastat. Takže si myslím, že to je spíš jednak náhoda, což znamená, že se sejde víc her, které jsou si podobné, to je náhoda podle mě. Do značné míry to samozřejmě může být i trošku kuloární, přece jenom kdo sleduje ty trendy, ví, jaké hry se vyvíjejí a dají se sledovat v tom deskoherním biznesu určité vlny. A my žijeme třeba v době, kdy je veliký důraz na hry, které vyprávějí příběh. No a to jsou právě Tainted Grail, Trudvang Legends. A to my víme. A tenhle ten trend her, které vypráví příběh, je tady už nějaký čas, takže autoři i vydavatelé měli prostor na to se připravit a udělat si ten svůj titul, který by ideálně se svezl na vlně zájmu a vydělal svému autoru a potažmo vydavatelům veliké peníze. A proto jsme se dočkali Tainted Grail Trudvang Legends. Protože ten trend je dlouho a ještě tady s náma nějakou dobu bude a on jen tak nezmizí. A to si myslím, že ještě v horizontu několika let se budeme potkávat hodně s hrami, které mají velký důraz na příběh. Takže je to hodně o tom, že se sledují ty trendy a pak ten vydavatel se samozřejmě snaží po tom trendu jít. A takže to je spíš tenhle ten důvod. Tak, ještě se podívám, co tady bude. Petr třeba píše, že Clank, respektive Brink, že čeká na sci-fi, že je lepší než ten původní. Já mám také ten názor. Taky mě baví o něco víc ten sci-fi, byť zase v tom fantasy bych řekl, že trošičku líp funguje to téma jako takové. Ale ten sci-fi mně přijde takový variabilnější a líp tam funguje ta mapa, alespoň z mého osobního důvodu. Byť ty rozdíly nejsou zas tak veliké. Tak. Dobře, tohle okomentuju a nebude to pro mě úplně jednoduché. Tomáš se mě ptá, že dlouho nebylo video s barvením figurek a že se asi Mary trochu fláká. Mary se nefláká, Mary nabarvil nádhernýho Stormcasta, ukázal na tom spoustu nových technik a já Lemra jsem pak sformátoval kartu. A Marymu jsem to ještě nestihl říct. Mary, jestli se koukáš, moc se omlouvám. Já ti napíšu e-mail nebo napíšu ti zprávu hned, co skončím s vysíláním. Takže my jsme měli připravený díl. Měli jsme připravený díl o barvení figurek. A bohužel stala se taková nemilá věc a to, že já jsem sformátoval kartu a navíc jsem na ní ještě nahrál jiný záznam. Takže přesto, že jsem se pak snažil ty data zachránit, tak už se to nepodařilo. Nicméně pevně věřím, že se s Merim a s ostatními domluvím na dalším barvení a že budeme v tom seriálu pokračovat. Mary je úžasný člověk a nádherně barví a dokáže o tom krásně povídat, takže si myslím, že by ta série neměla zemřít. Dobře. Pár dotazů tady ještě zaznělo, nicméně na některé nedokážu odpovědět, například kam se poděla hra Smartphone Inc. Bohužel netuším, co se s touto hrou stalo. Tak. Koukám do komentářů. Tak, tadyhle dotaz na Tapestry. Respektive na mé dojmy z této chystané hry, která se na nás co chvíli vyřítí od vydavatelství Alby. Není trošku škoda, že už složitější 4X civilizační hry mají dnes už těžký úděl dostat se na trh. Je.
Je, Honzo, já si to taky myslím a trošku se mi stýská po velkých 4X a civilizačních hrách, ale není úplně pravda, že by na tom trhu nebyly. Samozřejmě jsou tady tituly historicky zpětně, což znamená, že spousta her, které jsou dostupné a jsou vynikající a jsou velmi dobré, a čas od času se objeví i nějaké reedice, Kickstarter v tomhle tom hodně pomáhá, takže se na nás chystá například Eclipse, což je fantastická 4X vesmírná strategie. Takže já myslím, že ten hráč, který preferuje takto velké monumentální hry, tak má co hrát. Na druhou stranu, kdyby toho bylo o něco víc, tak bych se asi taky nezlobil. Jsem hráč, který má rád velké monumentální hry. OK, půjdeme trošičku dál. Já tady mám ještě pár dalších her, které jsem chtěl ještě dneska ráno zmínit, byť to vezmeme asi už trošičku letmo. Máme tady Cooper Island. To je hra, která se na nás chystá od Capstone Games, respektive ještě to je Frosted Games, tuším, že je ta druhá firma. Je to hra od Odeho, což je autor, který nám přinesl velkou komplexní eurohru La Granja, která určitě stojí za pozornost, pokud máte rádi právě komplexní eurohry. Nicméně mě zaujal Cooper Island tím, že to zase vypadá jako taková pěkná eurohra, kde bude hezky fungovat i to téma, což znamená to námořničení, ostrovy, objevování a všechno tohle. To je věc, kterou já mám rád. A hlavně si myslím, že Capstone Games mají dobrý čuch na dobré hry. Poslední dobou přinesli spoustu opravdu hodně zajímavých věcí, jako je Pipeline nebo Watergate, který mám tady takhle po mém levém rameni. Takže si myslím, že Cooper Island bude rozhodně stát za pozornost. A je docela zajímavé, že u Capstone Games se dočkáme hnedka dvou her, které mají, řekněme, obdobné téma. Tohle to je třeba nová Fistrovka, která se na nás taky chystá. Má takový trošku složitější název, Maracaibo, a je to hra, která zase vypadá velmi pěkně, komplexně, samozřejmě je to euro a svým způsobem bude vysuchlý, ale budete se tam plavit, budete mít svoji vlastní lodičku a budete optimalizovat všechno okolo. A já se na to těším, protože mám velmi dobré zkušenosti s hrou Blackout Hong Kong. Je to jedna z velkých euroher, které doteď patří k tomu nejlepšímu, co se mi na stůl dostalo za poslední dobu. Takže se samozřejmě těším, že si vyzkouším další hru od stejného autora. A navíc od autora, který má za sebou ještě spoustu jiných vynikajících her. Například třeba Mombasu, která na českém trhu vůbec neuspěla. A v Albi, když se řekne Mombasa, tak se ještě doteď opupínkují. Nicméně já mám rád jak Mombasu, tak Blackout Hong Kong a samozřejmě těším se na Maracaibo. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Na SNu mě to čeká jako sprint skrz haly se k té hře co nejdřív dostat. Na Kickstarteru se nám objevila spousta nových her, které rozhodně stojí za pozornost. Teďka jsem neodolal a backnul jsem hru, která je Reigns the Council. Je to hra, která vychází přesně z té, já nemůžu říct, z počítačové hry, protože je to hlavně mobilní hra, která má strašně jednoduchou premisu, že máte kartu a tu kartu můžete swipenout doleva nebo doprava, jestli ji chcete vyhodnotit jako ano nebo ne. A celé je to o tom, že jste král a snažíte se v podstatě co nejdéle přežít. Pokud jste někdy na tuto mobilní hru nenarazili, tak se na ní určitě zkuste podívat. Existuje víc variant, jedna je dokonce ze světa hry o trůny. A je to přesně taková ta záchodová hra, kdy si sednete a swipeujete karty doleva doprava, než se stane, co se má stát. A je to výborný zabiják času. Je to fakt jako hodně zábavný, příjemný a přitom to má absolutně nulový vklad, co se týče, že byste se museli tu hru nějak naučit. No a já jsem si říkal, jak tohle to může být přenesený do deskové hry. No a na Kickstarteru se právě objevila adaptace a mě to hrozně příjemně překvapilo, protože jeden hráč se ujme role krále a všichni ostatní hráči jsou rádci, kteří si musí vymýšlet určité příběhy
a dávat je tomu králi na zvážení. Takže si vymýšlí o tom, že třeba v království se přemnožily kočky a je potřeba vymyslet systém na kastrace koček, nevím. Teď plácám samozřejmě nesmysly. Ale musíte vymyslet nějaký zajímavý plot a ten předestřít tomu králi. A on se rozhoduje, jestli ano nebo ne. A na základě toho se pak vyhodnotí přírůstky v těch jednotlivých odvětví toho království, což znamená, jak roste třeba vojenství, jak roste vaše pokladna, což znamená mění, jak roste církev a tak podobně. No a vy jako rádcové se snažíte docílit určitého stavu, no a ve chvíli, kdy ten král v podstatě jako zemře, tak jeden z vás vyhraje, pokud se teda mu podařilo docílit toho stavu. A mně to přijde hrozně fajn, mně to přijde fajn, že to reflektuje tu hru a přitom to přináší něco jiného a já mám strašně rád vyprávěcí hry, které navíc nemají, řekněme, takový velký požadavek na hráče v tom, že by museli vyprávět dlouhé souvislé příběhy. Protože to velmi často nefunguje a dost se potkávám s tím, že kdokoliv takové hry se mnou hraje, tak pak u toho trošku trpí, protože vlastně není schopen ten příběh dát dohromady. Tady je to o tom, že si spíš vymyslíte, řekněme, zábavnou premisu a za chvíli vymyslíte jinou zábavnou premisu a pobavíte ty lidi okolo a já myslím, že by to jako hra mohlo fungovat. Minimálně mě to zaujalo natolik, že v současnosti tam mám hozený pleč, uvidíme, jestli ho třeba ještě nezruším, ale rozhodně to mám ve sledování. To, o čem pořád nevím, jestli chci nebo nechci, tak je rozšíření na Kugung, Hantin, je to hra, která samozřejmě je v mém vzorném hledáčku už kvůli tématu, samozřejmě stará Čína, jedná se, jestli jste viděli moji recenzi na Kugung, jedná se o komplexní eurohru, která má výborný ten centrální mechanismus, kdy vemete kartu a musíte ji vyměnit za jinou kartu na herním plánu a to v podstatě ovlivňuje nejen ten váš aktuální tah, ale i ty tahy následující. Takže je to něco, co je nádherně provázaný, funguje to moc hezky. Mám tu hru rád, takže bych asi měl chtít i to rozšíření. Ale nejsem o tom ještě úplně 100% přesvědčený, protože Kugung je dobrá hra, je zajímavá hra, ale přesto mě nechytla až tolik, jak jsem třeba čekal. Je tam pár věcí, které mi úplně nesvědčí. Třeba to, že ta hra opravdu na vás hodně tlačí, ona vám vůbec nic neodpustí. A já takové eurohry za stolikrát nemám. Já jsem radši, když tu eurohru můžu hrát i malinka to pocitově, zkoušet doleva, doprava a dělat chyby. A jsem rád, když mi to ta hra odpustí. A Kugung vám neodpustí vůbec nic. Takže je to přesně ta hra pro ty hráče, kteří to chtějí všechno propočítat až do posledního tahu. A to já úplně nejsem. Takže nevím, jestli to rozšíření chci, ale zase to rozšíření přináší sametovou krabici, kam můžete dát i já mám už z prvního Kickstarteru tu deluxe edici. A takže kdybych si koupil teďka na Kickstarteru to deluxe rozšíření, tak to můžu dát přesně, já vám ho ještě ukážu jednou, přesně do tohodle sametového přebalu. To je jenom sametová kazeta, do které vy můžete dát ty obě dvě krabice deluxe základní hry a deluxe rozšíření a mít prostě deluxe Kugung, včetně rozšíření Pantin. To já si potřebuju, ale zároveň to nepotřebuju, nemůžu se rozhodnout. Zatím to mám dané do sledování a váhám. Samozřejmě rozšíření Pantin přináší do hry Kugung několik modulárních rozšíření, což je zase bonus, protože to není takové to jedno velké rozšíření, ale je to několik separátních modulů, které vy můžete do té hry hodit všechny, anebo si tam dáte jenom jeden nebo dva. A spousta těch modulů vypadá, že by mohly do hry přinést docela příjemnou variabilitu. No, jak tady o tom mluvím, tak to asi budu muset beknout, ale uvidím. Ještě furt nejsem 100% rozhodnutý, jestli potřebuju rozšíření na Kugung. Tak, zase se kouknu na chvilku tady do komentářů. Tudu. Tady je taková zajímavá věc. Peťa Sojnek píše ohledně zjednodušování, jak jsem před malým okamžikem hovořil
o tom, že nám trošičku chybí ty velké strategie 4X civilizační a vychází spíš jednodušší hry, jako je právě Tapestry nebo New Dawn, respektive Nový úsvit. A říká, že nezjednodušuj, když Codenames vydělalo daleko více peněz než Mage Knight. Já si nemyslím, že tohle je fair argument. Mám proto jeden konkrétní důvod. Mage Knight je hra, která cílí na hobby market. A tam je samozřejmě vždycky limitována tím trhem. Vedle toho Codenames penetrovali mass market, což znamená, že se dostali do těch velkých amerických samoobsluh, kde si můžete koupit Codenames a vedle toho si můžete koupit banány. A přesně takhle to funguje. A to se prostě nedá porovnávat. Nedá se to porovnávat, Codenames se prodalo 4 miliony kopií v současné době a ta hra pořád roste nahoru a ještě se do budoucna prodá spousta milionů Codenames. Něco takového hry typu Mage Knight nikdy nemůžou docílit a nikdy toho nedocílí. A nemyslím si, že by jakýkoliv vydavatel uvažoval tímhle tím směrem, že by si řekl, mám tady velkou komplexní hru typu Mage Knight, pojďme ji zjednodušit, aby jsme toho prodali víc kopií, protože tady vedle je Codenames, kterýho se prodává miliony. Podle mě to je prostě neporovnatelné a vždycky tady budete mít dvě kategorie her a vždycky do nich bude cílit ten vydavatel, takže v tom daném ranku chce docílit maxima. A samozřejmě v tom hobby trhu to maximum je v řádech 10 000, maximálně 100 000, kdežto v řádu hobby marketu už se počítají miliony. Hobby marketu, mass marketu. Teď motám jabka hrušky, ale vy mi rozumíte, protože vy jste na stejné vlně jako já. Tak. Tohle je zajímavý. Lumír píše, zdali nevám srovnání mezi Watergate a 13 Days, a 13 dny. A dá se to, Lumíre, srovnat? A za mě osobně Watergate, to je tato hra od Matiase Kramra, vydává Capstone Games a samozřejmě s nimi Frosted Games. Je to hra, která, kdybych měl jmenovat jednu hru z Genconu, kterou jsem si přivez a která mě absolutně nadchla, ale absolutně, tak je to Watergate. A přivez jsem si spoustu dobrých her. Musím říct, že zatím z Genconu, co jsem všechno vyzkoušel, už mám vyzkoušeno v podstatě skoro všechno, pardon, tak jsem nepřivezl jedinou špatnou hru. Mám z toho velkou radost. Zatím mě všechno baví, všechno je super, ale Watergate je prostě fantastický. Jak tam funguje to téma? Jeden hráč hraje za Nixona a snaží se co nejvíc uklidit svědky a mlžit a tak podobně. A druhý hráč hraje za novináře a snaží se vyšetřovat Nixona. Funguje to nádherně, protože vy se tam rozhodujete, to samozřejmě kartami řízená věc, stejně jako studená válka nebo právě 13 dní. Vy se tam rozhodujete, jestli zahrajete tu kartu tak, že uklidíte svoji sekretářku, jako Nixon, uklidíte svoji sekretářku někam do Jižní Koreje, anebo jestli to použijete na zdroje a posunete si nějakou kauzu směrem k sobě. Je tam nádherný prvek takového blafování, který standardně ve hrách není, což znamená, vy vysázíte ty jednotlivé důkazy lícem dolů, což znamená, že hráč za novináře nevidí a musí se kolikrát ptát, chtěl bych vyšetřovat plány budovy Watergate. Je na herním plánu nějaký žetonek, který by znázorňoval plány budovy Watergate? Nixon se jenom usměje a řekne, ne, nic takového tady není, všechno je to jenom kampaň. Vynikající hra. Nemůžu říct moc víc o této hře, protože si samozřejmě chystám recenzi, ale wow, výborná záležitost. Pokud máte rádi studenou válku, máte rádi 13 dní a podobně, tohle je do hodiny odehrané, fantastická věc, nemůžu se dočkat, až si to zahraju znova a víc to otestuju, protože to je nádherná záležitost. Tak to byl dotaz na Watergate. Daniel píše, že Kugunk je závodní hra. Dobře. Uvidíme.
A tady se mě Peťa ptá ještě na další věci, jestli znám nějakou hru, kde by se mi líbilo historické a kulturní zpracování, i když jako hra to třeba nemusí být až tak super. To by bylo asi na delší debatu. Asi nedokážu odpovědět takhle z patra, musel bych se na to zamyslet. Ale děkuju za dotaz, určitě se k němu rád vrátím třeba v nějakém samostatném videu. Vladimír se mě ještě ptá k Watergate, jestli si nemyslím, že má nízkou znovuhratelnost, že je to v podstatě o tom samém pořád dokola. To zatím nedokážu posoudit. Zatím mě ta hra hodně baví, ale jakože hodně, hodně baví a znovuhratelnost uvidím. A samozřejmě taky záleží, co tím myslíš. Jo? Ono, Vláďo, je to trošku těžší, protože moje laťka pro znovuhratelnost bude pravděpodobně někde jinde, než třeba může být tvoje laťka pro znovuhratelnost. Já jsem úplně v pohodě, když si tu hru zahraju třeba 10krát a pak už trošku v mých očích začne upadat. To je pro mě úplně v pohodě. Pro někoho, pokud by hra začala upadat po 10 hrách, tak v podstatě je to na table flip a prodat hru na zatrolených hrách. Takže je to hodně, hodně diskutabilní. No. Zatím si myslím, že ne. Protože samozřejmě to množství událostí a podobně je tam relativně omezené, ale zatím mi přijde, že s každou další hrou je to paradoxně lepší, protože člověk zná ten svůj balíček. Vy máte balíček přímo pro sebe, tam není ten balíček sdílený mezi hráči, takže vy máte svoje vlastní události, když hrajete za Mixna a svoje vlastní události, když hrajete za novináře. A čím víc ten balíček znáte a víte, jaké karty tam jsou, tím je ta hra strategičtější a zároveň napínavější, protože vy tam jdete udělat nějakou akci a napjatě očekáváte, jestli ten protihráč má tuhle tu konkrétní kartu, kterou by vám v té akci mohl zamezit, nebo ji nemá a tak podobně, což během těch prvních her nevíte, protože ty balíčky tolik neznáte. Takže zatím s těma dalšíma partiema se ve mně Watergate ještě znova více a více otvírá a roste, a nemám zatím pocit, že by to trpělo na znovu hratelnost. Ale uvidím, až budu mít pod pásem těch partií ještě o poznání více, pak ti třeba odpovím jinak. Tak, OK, tak dobrý. Tak to bychom takhle měli. Jářku nás tady bylo pomalu 100, což opravdu není málo. Povídali jsme si skoro 40 minut, což taky není úplně málo. Já vám moc děkuju, že jste tady se mnou byli a pokud si chcete dál povídat, tak pojďte k nám na Discord, tam určitě debata poběží dál, nejen o tom, co jsme si povídali tady v rámci ranní kávy, ale i o ostatních tématech. Já si jdu připravovat recenzi a mám v plánu tenhle ten týden udělat recenzi na Black Angel, protože nám doputoval do herních obchodů a navíc ta hra je v podstatě jazykově nezávislá, takže má určitě smysl, aby recenze vyběhla co nejdříve. A to mám přesně v plánu, takže si jdu dopilovat scénář, pustím se pokud možno rovnou i do natáčení, aby recenze zítra mohla být pro vás připravená. Budeme připravovat i nějaký unboxing, tam asi ještě trošičku přehodím plány a asi si tento týden rozbalím Quax of Quedlinburg, protože se na nás chystá česká verze od Mindoku a navíc je to hra, kterou jsem v poslední době docela relativně často hrál, takže už o té hře dokážu i v rámci unboxingu trošku pohovořit, takže si asi rozbalím tohleto, byť původně jsem chtěl rozbalovat, myslím si, že Pipeline, kterou tady ještě pořád mám jednu figelitu, uvidím, možná, že rozbalím Pipeline, ale asi spíš Quax of Quedlinburg. A taky mě ještě čeká práce na jednom videonávodu, tak uvidím, jak to všechno zvládnu. Koncem týdne bych si chtěl vzít trošku i dovolenou. Uvidíme, jak to všechno bude fungovat. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se další pondělí. Kdyby cokoliv, neváhejte se zeptat, ať už do komentářů nebo na našem Discordu. Mějte se hezky. Ahoj, zahrajte si nějaké krásné hry a ještě jednou děkuju, že jste tady se mnou byli.